sobě a kolik to stálo? Kámo, 270, protože to je základ do klece, mít pohodlnou botu, 3300, ponožky Jordan, ty se kupujou v takovým tom triple packu, nevím, 400, přesně, flístek, tepláky, klasika, no, může být dvojka, ano. Trenky, Calvin Klein, to má každý debil, ty vole, tak to, vole, to ani nemá co zmiňovat, kolik to stálo. Mikina, Barbery, 16, tričko, Off-White, 7, Gucci Messenger Bag, 18, a kvůli, nevím, vole, jsem dostal.